Zdravím všechny. Takže dnešní tančíroma z B-Original bude zase se mnou, s Kájou. Dáme si zase house, ale dneska bych to chtěla udělat trošku jinak. Mám totiž pocit, že málo lidí při houseu celkově používá ruce a tělo. Že všichni se snaží udělat strašně moc tričků nohama a přitom jim úplně stojí tělo a ruce a hlava a všechno. Takže jsem si připravila takovou kratší vazbu, kde se budeme zkoušet zaměřit hlavně na to, aby se nám hejbaly ruce, hejbaly se nám ramena, hejbalo se nám tělo, hlava, hrudník, všechno. Pojďme na to. Tak, já se otočím zády, abych vás nepletla, ale bude to tak, že buď levou nebo pravou nohu dáte do strany a s tím vám vždycky spadne jedno rameno. Takže my začneme doprava. Pravá noha mi jde do strany a pravý rameno mi udělá takovejhle oblouček a s tím mi vlastně spadne celé tělo. 5, 6, 7 a 1 a 2. Teď úplně to samý zopakuju na levou stranu. 3 a 4. Znovu v kuse. 5, 6, 7 a hop a 2, 3 a 4. Znovu 6, 7 a 1 a 2, 3 a 4 a teď uděláš 5, 6, 5 a 6. Jsi zase na středu a teď ti obě ramena vyletěj nahoru. Tady se trošku seknou, ty se přikrčíš a teď konce ti nohy na patách otevřou. Jo? Takže to je 7 a 8. Ty ramena mi spadnou, 8 otevřu. Na počítání spojíme od začátku, pomalu. 5, 6, 7 a 1 a 2, 3 a 4, 5, 6, 7 a 8. A to teď ukážu na vás. 5, 6, 7 a 1 a 2, 3 a 4, 5, 6, 7 a 8. Ještě jednou, pak dáme hudbu. 5, 6, 7 a hop a 2, 3 a 4, 5, 6, 7 a 8. Hudba. Tak, já se otočím zády. 5, 6, 7 a 1 a 2, 3 a 4, 5, 6, 7 a. Je to rychlý, ale to zvládneme. 5, 6, 7 a. Na vás. 5, 6, 7 a. Pojďme si to ukázat dál, zase se otočím zády. Skončili jsme 7 a 8. Teď mi pravá noha vyletí na špičku, raz, a hlavu natáčím doprava. Bum, dolů, teď to samý na druhou stranu, bum, dolů. Jo, 5, 6, 7 a 8, 1 a 2, 3 a 4. A teď je to trošku těžší. Přijde první izolace hrudníkem. Vlastně vy se hrudníkem snažíte udělat obdélník či čtverec. Je mi jedno, na kterou stranu začnete, na tu, kterou se vám to dělá líp, tak tu zvolte, jo? Takže půjdeme hop a 2 a potom to samý, akorát hlavou. 3 a 4 a. Je mi jedno, jestli si ty strany změníte, nebo jestli půjdete jinak, to je na vás, ale zkuste tam tu izolaci hodit. No a do toho samozřejmě, aby nám úplně nestálo tělo, nohy pojedou toto. Jo, takže já jsem hop a 2, 3 a 4, 5 a 6 a 7 a 8 a. Znovu. 7 a 8. 1 a 2, 3 a 4, 5 a 6 a 7 a 8 a. Když spletete to, že nejdřív půjde hlava a pak až hrudník, vůbec to nevadí. Hlavně, ať se vám to dělá co nejlíp. Spojíme od začátku. 5, 6, 7 a 1 a 2, 3 a 4, 5, 6, 7 a 8. 1 a 2, 3 a 4, 5 a 6 a 7 a 8 a. Ještě jednou, pak dáme hudbu. 5, 6, 7 a 1 a 2, 3 a 4, 5, 6, 7 a 8. Hop a 2, 3 a 4, 5 a 6 a 7 a 8 a. Hudba. 5, 6, 7 a. 5 a 6 a 7 a. Hop a 2, 3 a 4, 5 a 6 a 7 a 8. Znovu. 5, 6, 7 a. děláme kroky nohama a snažíme se, aby celé to tělo bylo úplně stuhlý. Takže právě opak toho, co jsme dělali předtím. Dodělal si pum, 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 hrudník. A teď sleduj, jde pravá noha, levá, pravá. Levá noha, pravá, levá. S tím, že ty to odšlapeš a jsi celý takový na špičkách a to tělo se nehybe. Můžeš si třeba občas někdy trošku lusknout prstama, ale to tělo se snažíš mít úplně tvrdý, jo? 5, 6, pravá a hop a 2, 3 a 4. A teď ten krok zopakuješ, akorát, že teď bude úplně celý plynulej. Takže to je 5 a 6 a 7 a teď koukej, nohy jdou od sebe, 8 a spadneš dolů. Znovu. Od té třetí osmičky, takže mi začíná tvrdý tělo a nohy. 5, 6, 7 a hop a 2, 3 a 4, 5 a 6 a 7 a 8 a raz. Znovu, ale tentokrát to napojíme od začátku. 5, 6, 7 a raz a 2, 3 a 4, 5 a 6 a 7 a 8, hop a 2, 3 a 4, 5 a 6 a 7 a 8 a raz a 2, 3 a 4, 5 a 6 a 7 a 8 a raz. Jo, hudba, jdeme na to. 5, 6, 7. Zády takto, že vlastně skočíš a bok ti jde pomalu. Raz a 2, na druhou 3 a 4. Snažte se jít úplně co nejníž, hop a 2, 3 a 4. Jakýkoliv ruce, jakákoliv hlava, cokoliv tady je teď důležitá, hlavně ta pánev. Takže jdu pomalej, pomalej a teď koncem celkově níž a jdu trochu menší pohyby a je to 5, 6, 7 a jenom to pánev, jo? Otočím se zády. 5, 6, 7 a raz a 2, 3 a 4, 5, 6, 7 a. Tak, můžeme to spojit na počítání. 5 od začátku. 5, 6, 7 a raz a 2, 3 a 4, 5, 6, 7 a hop a 2, 3 a 4, 5 a 6 a 7 a 8 a raz a 2, 3 a 4, 5 a 6 a 7 a 8 a raz a 2, 3 a 4, 5, 6, 7, 8. Hudba. 5, 6, 7. Poslední osmičku. Seš hop, teda 5, 6, 7, 8, dáváš váhu na pravou a jdou raz a 2, 3 a 4. Je to up a lock z loku, akorát tam nemusíte být tak tvrdí, je to jakoby lehoučký, jo? Takže jdu do strany, vrátím, do strany, vrátím a teď jdu pravá, levá, pravá, levá, pravá, levá, obě. Czyli, że te pum pum kaka, pum pum ca a. Znowu 5, 6, 7 a. Raz a, dwa, trzy a, cztery, pięć a, sześć a, siedem a, osiem a. Ukaż raz. 5, 6, 7 a. Hop a, dwa, trzy a, cztery, pięć a, sześć a, siedem a, osiem a. A ten koniec. Od zaczątku nam pojmy. 5, 6, 7 a. Hop a, dwa, trzy a, cztery, pięć, sześć, siedem a, osiem. Hop a, dwa, trzy a, cztery, pięć a, sześć a, siedem a, osiem a. Bum a, dwa, trzy a, cztery, pięć a, sześć a, siedem a, osiem a. Hop a, dwa, trzy a, cztery, pięć, sześć, siedem a. Raz a, dwa, trzy a, cztery, pięć a, sześć a, siedem a, osiem a. Zapakietować freestyle. Jedną jeszcze na počítání na vás. Pięć, sześć, siedem a. Raz a, dwa, trzy a, cztery, pięć, sześć, siedem a, osiem. Hop a, dwa, trzy a, cztery, pięć a, sześć a, siedem a, osiem a. Raz a, dwa, trzy a, cztery, pięć a, sześć a, siedem a, osiem a. Hop a, dwa, trzy a, cztery, pięć, sześć, siedem a. Raz a, dwa, trzy a, cztery, pięć a, sześć a, siedem a, osiem a. Freestyle. Hurba. Já vám moc krát děkuju za lekci, takhle by to ode mě bylo všechno, doufám, že jste si z toho něco vzali, doufám, že teď budete třeba ruce nebo tělo používat víc a přeju vám krásný úterý, středu, čtvrtek, všechno. Pa!